ten příspěch na dopravní obslužnost jsem prakticky už řekl, ale tady to zdůvodňujou, ta firma Iredo teda, to je ale on to je pro Královéhradecký kraj, my uzavřeme smlouvu s Královéhradeckým krajem. Smlouvu o poskytnutí příspěvku k úhradě ztráty z provozování dopravní obslužnosti na části území Královéhradeckého kraje. Předmětem smlouvy je závazek obce uhradit příspěvek k úhradě ztráty z provozování dopravní obslužnosti v zájmovém území obce a blížší úprava práv a povinností vyplývajících z tohoto závazkového stavu. Je to vlastně už 6 let, no 7 let, vlastně to už je 7. smlouva. Vždycky tam po pár haližů zvýší, no minule to bylo 22 korun, teď je to 22 tisíc, teď je to 24. Takže kdo je pro to, aby město Stárkov uzavřelo smlouvu o tom, o té úhradě? Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Proto se o tom musí hlasovat, protože na to je smlouva. Takže... Pak je zase povinnost na každý rok stanovit cenu stočného a vodného. Stočného ve Stárkově na staré kanalizaci a vodného ve Chlících. Takže tam bylo v minulým roce schváleno 35 korun 10 haléřů stočné bez DPH. Teda 30 korun 52 bez DPH. Z DPH to je 35 10. A vodné ve Chlívcích bylo stanoveno bez DPH 15 korun za kubík a z DPH to je 17,25. Ale my schvalujeme tu bez DPH, protože nevíme, jaký bude DPH v letošním roce. Takže musíme schválit pro letošní rok tu cenu. Tak já navrhuji zachovat tu stejnou, nemá cenu s tím teďka hejbat. Takže kdo je pro to, aby na letošní rok, na rok 2014, byla stanovena cena bez DPH 30,50 Kč u kanalizace a 15 korun u vodovodu. Já? U vodovodu? Jo, stočný. Já to mám napsané na papír. Stočné u kanalizace 30,52 Kč. 15 korun stočné. Už jak se říká stočné? Ne, já jsem si to tady plně napsal. Proto to říkám, nemám zase.